Dámy a pánové, naším dalším hostem je Lenka Kramská. Dobrý večer. Paní Lenka Kramská je neuropsycholožka. Říkám to správně? Naprosto správně. A neuropsycholožka znamená? Kdybyste jako stručně popsala jaksi obsah vaší činnosti? Tady máme na to teda ještě nějaký pomůcky. Je mi to jasný. No, my se zabýváme tím, co vlastně způsobují různé choroby. Tady máme mozek. Poznala jste ho? Ano, no, poznala jsem to. Co způsobí různý chorob? To jsme udělali pro vás. No, to je skvělý, to oceňuju. Už jsme vás potěšili. To je zdravoučkej, tenhle. Jo, jo. No a co způsobí v psychice člověka? No, ale vy, třeba jako... údajně, jedna z vašich činností je, že vy mluvíte s těma lidma za tím, co jim operují mozek, že jo? Přesně tak. Já jsem vám taky chtěla udělat radost. Jo, to jste hodná. Já jsem se na to nachystala. Já totiž úplně náhodou jsem se doslechla, že jste měl nedávno narozeniny. Já mám každý rok. Jo, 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 ale u vás letos nedávno, tak jsem si říkala, že vám dám takový hezký dárek narozeniny. Jo, to jste hodná. Abyste zavzpomínal na to jednak, která, kde jste to slavila, taky co jste tam dělal. Že jste si oblíbil docela zajímavou činnost. Prosím vás, odkud vy jste se vynořila, jako? Tohle je jo. Z lesu, no. Cože? To je z lesu, jsem. Z lesu, jo, jo. To ono tohle jako uvidějí lidi v televizi, nevím, jestli to víte. No tak dobře, pokračujte v tom vašem prostomilém přidávání dárku. Takže se podívejte, možná dobře, si vzpomenete. Děkuji moc krát. A je to jste takový velmi dárek laskavá. S příběhem. Já se nenápadně takhle podívám. Podívejte se, no to se musíte podívat. Jo. Jak to víte? Přihořívá. No nepřihořívá, hoří. Hoří. A jak to no víte? Já jsem tam nebyla, no, u toho, ale... A kdo tak to tam víte, mám svý kontakty, no to. A jak to víte? No tak to vytáhněte. Zvolila zvláštní druh konverzace. Ale a proč bych to měl vytahovat? Já myslím, že by to obecenstvo zajímalo, ne? No, nevím. Jo? Děkuju vám mockrát. To je totiž moje vášeň, že si rád na takovým stroji zabagruju. Nebo já obdivuju ty stroje, jakou to má sílu, jak se to ovládá a tak dále, tak jsem to dostal k narozeninám, já jsem to dostal od rodiny. No a od vás mám tohle, pak říká. A tak, když to je děláte... to stejný model, jo? Takhle, tak když to děláte před lidma, tak ono, to, ten efekt je úplně obrácený, protože to vypadá, že sbírám bakříky. A říkají, viděl jsi toho Krause, ten už je úplně blbej, ten sbírá bakříky a... začnou vám lidi posílat hračky, abyste měla radost ze života. No. Ale to nevadí, ne, ale já vám rozumím, je, to je dobrý, ne, to je dobrý. Děkuju vám mockrát a to úsilí, který jste teda vyvinula, je obdivuhodný. A teď bychom se podívali tady na trošku to vaši práci, protože to si myslím, že je zajímavý. Tak nám tam dejte to, jak to vypadá, když paní Lenka je u té operace. Tak tohleto je při té operaci, že jo? Tady to je vidět, jako, že to jsou ty měřáky. No. Nějak se přepněte z toho bakříku teď ano, na to. Ano, já teď na máte takový pracuji. Nesoustředěný výraz, no.
Jo, jste se taky ale pěkně připravil. To je všechno pro vás. Ježiš, to je úžasný. No víte, co já jsem naběhal, než jsem to pro vás připravil. Naběhal a musel jste strávit spoustu času. No, a tak tohle je operace mozku. Ano. Také to vypadá ze zhora. Mě zaujalo, jak tam jsou tyhle ty značky. To jsou čísla. No to já poznám. A proč tam má ty čísla? Jako to, jak to přestříhává, nebo co? Ne, to si neurochirurg, já myslím, že už kolega vám to tady jednou vysvětloval, že se tam takhle na ten povrch mozku položí číslíčka a vlastně stimuluje tu přístupovou cestu, takovou stimulací sondou. No vy jste se úplně stišila. A v podstatě zjišťujeme, v které části, na kterém čísle nebo písmenku dojde k nějakému výpadku. Třeba řeči především. Aha, že si vlastně testujete, tak, jak mu to funguje. To, přesně tak. A tomu se pak vyhne. Tomu se pak vyhnete. A teďko teda, tohle je operovaný pacient. Ano. Vy jste tady? Ano, to jsem. A vy máte za úkol s ním mluvit. Ano. A ukažte nám další obrázek, prosím vás. Protože tam je... No tohle, co je tohle? No to je upevněná hlava. To je hlava takovým... ve svěráku vlastně. Svěráku, přesně. No to je taky moc hezký. Když to přitáhnete ale moc, tak to rupne. Já na to nekoukám, jo, to vidím. No a tohle to si úplně umím představit, jak... Ježišmarja. Já naštěstí... Tohle je mozek. Ano. No tak to taky ne. Mě zajímá to, co vám ukazujou, co se ukazuje tomu pacientovi. Jo. To tam je na tom dalším. Posuňte to. Ne, to tohle je mozek taky. Taky mozek. Vy tam máte nějak strašně moc různých mozků. No, to, no máme plno mozku. Chcete no, ale... edukovat? Tak... Posuňte to. No tohle je 6 mozků. Tohle to. A to se mu třeba ukazuje, jo? Třeba. Třeba. No. A teďko, jak to je? Tak oni ho operujou a teď mu ukážou tu žehličku. Já ukazuju různý obrázky. Byste mohla ukázat i bakřík. Bakřík můžu taky, akorát to by bylo taky nepraktický. To tam nosit. Tak proto to máme na tom tabletu. Vy to máte na tabletu a vy se ho ptáte. Co má pojmenovat, co vidí, nebo máme různý nějakou literaturu, kterou si dopředu domluvíme, takže čteme, nebo čteme. No a vy najednou, když tohle ukážete a on řekne, že to je autobus, tak už vidíte, tak že víme, se tam že něco, je že problém. Se sáhlo vedle. Ano. Čili zase rychle jako k jinému čísílku. No, nebo jak to je? No to přesně jak říkáte. No jste byli, jak vás to rozespálo. Ale ještě to představují při té operaci. Co to je? Autobus. Žehlička vám bylo. Prostě jasný signál pro neurochirurga, že něco špatně. Že někam hrábnul vedle. A vy mu jako řeknete, dej to zpátky, pro ně je tohle autobus. Nebo jak se to udělá? Jako? No, řekneme ano, je tady tam nějaká porucha, chyba, je tady porucha. Je nějaká chyba. Přesně tak. Dobře, no a to se mu ukazuje třeba, to trvá dlouho, ne, ta operace? No tak může trvat dlouho. No a teďko, kolik vy mu toho ukážete no, takhle? Musím toho mít dost v tom tabletu. Tabletu, aby mi ještě... nedošly nějaký materiály a inspirace. To vám přijde mail, tak si ho necháte od něj přečíst. Ale když s ním trávíte ten čas, tak ještě s ním komunikujete. Jako mluvíte? Určitě. Jo. Tím vlastně začínáme, takže já v podstatě asi největší část je to, že od toho pacienta musím zjistit co nejvíc detailů. Během té operace? To ne, jsem, no proto. Vy se jmenujete já? A s čím jsem přišel? Se žaludkem? Různý. Jardo, on je tady se žaludkem. Jste ho ukradli na interně, nebo co? To je fajn vědět dopředu. No, ne, takže vy s ním pak Takže nejprve teda zjistíme co nejvíce různých informací, různých zážitků, co kde, kam jezdil, třeba na dovolený, jaký má záliby, co dělá za práci, přesně tak. A o tom si potom povídáme i během zákroku. No ne, ale během toho zákroku se může stát, že teda ono se projeví, že... On tomu nerozumí najednou to, co se ptáte, nebo že... Přesně tak. Jo. Záleží, kde se operuje, tak buď ti pacienti mohou mít, pokud se to operuje tedy v té, řekněme, brokově oblasti, která je zodpovědná spíš za tu produkci no, řeči, tak třeba... se najednou zarazí a nic neříká. Najednou se zarazí? Jo.
má třeba výpadek řeči, nebo má tu řeč takovou... No a když se tohle stane, že má ten výpadek... Ano, tak vy, uvědomím operátorovi, nemluví. Máme problém a pokračuje se v jiném místě. No a stane se takový to, znáte to při opravách, že nemluví a pak uděláte, řeknete a teď? Pořád ne. Pořád ne? A teď? Ne? Ne. To ne. Většinou je to přechodné a ve chvíli, kdyby se ty problémy opakovaly, tak potom se opravdu... No a jak dlouho to celý trvá třeba tak v průměru? Taková operace... 2-3 hodiny. 2-3 hodiny? No. A teď... Je to delší než tohle show. No. Takže... Dá to víc práce? Jo, je to delší, no. No. A teďko druhá věc, co mozek potřebuje, aby mu bylo dobře. Aby neblbnul jako a byl v klidu. No, tak dobře. Jíst. Dobře jíst? No. Jo. No. Potřebuje cukr, že jo? No, to taky. Ale vitamíny. Vitamíny. Nějaký mentální trénink. Mentální trénink. No, jasně. Jako jaký mentální? Číst, vzdělávat se. To mu dělá dobře, jo? No, to mu taky dělá dobře. Tak já mám pocit, že mám přehled, co mu dělá dobře, ne? Ale... Cvičit on ten můj dolnetor. Zbytečně neužívat žádný návykový látky třeba. No, ale návykový látky alkohol. Jsou proto, že je chce mozek. A já mu to teda dám v omezený míře. No to chce mozek, jako rameno nic nechce, ne? No jasně. Rameno řekl, dej si cigáru, já už nemůžu. No, ale mozek takový... jako mě honí pořád. No, jo, jo, to je právě ten zádrhel. No. No, ale on, já jsem někde čet, já si takhle ho trénuju, že on, když zjistí, že mu dělá něco dobře, tak to pak chce znova. No to u závislostí bývá, no. No, no, tak závislost je závislost mozku. No to jo. Já to třeba to nechci, nepotřebuju, pravdu. Ale on byl bez forát. No, on to dělá za vás, no. No, on pořád jim ještě, nebo... No, tak jako mu musíte to, domluvit. To nutkání je od něj, od mozku, ne? No, no tak samozřejmě. No a pak jsou takový nějaký věci, teda tyhle ty údery, nebo co, to je nebezpečné, ještě něco? No, jak jsem říkala, úrazy... No třeba alkohol. No teď to jsem taky říkala. To jste taky tady všechno řekla, já u toho nebyl, nebo co? Návykový látky, tím jsem myslela. Já už jsem tak blbý, že si nepamatuju, co jste říkala. No, ne. Já jsem si říkala, jestli nechcete přijít někdy na vyšetření. Jsou hosti k pohledání dneska. No, vy jste mě pozval. No, já vím, že jo, no dobře, tak budu trošku zdvořilej, ne, když jsem host tady. Ten taky tady vyšermovaný, to byla zdvořilá nabídka. No, tak hlavní, že máte dobrou náladu. No, když vás vidím, tak mám. No, a to je dobrý pro mozek, ne? Humor určitě. Nebo smích, jako no, takový. Smích taky. Že jo? No, jasně. To já cítím. Setkání s příjemnýma lidma. Takže se můžeme léčit navzájem. No jasně. Máme takovou terapeutickou čtvrthodinku. Čtvrthodinku, že jsme si navzájem trošku proléčili mozky. No, a já k tomu ještě dostal bakřík. Čili vím, co dneska večer budu dělat. Budete si hrát. Doma. Ten bude šťastný. No jo. Co Ivanka, to asi moc ne. Ivanka dneska není doma naštěstí. No, tak to je dobrý. No, kdyby byla doma, tak bych to dělal taky, ale v jiném pokoji. No. Lenka Krámská! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, to je pro dnešek všechno a těším se s vámi za týden na shledanou, buď tady v divadle Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.